Tak stejně začne. Tak 3, 2, 1. Tam, kde se převlíkáme. Když to je třeba, je to v divadle, třeba strom papírový, tak je hodně se tam zpívá divadlo, takový vysoký tón. Když nevím, tak dostanu. Zatahuje se to, když skončí. Jezdí tam vlaky. Podepírá to nějakou stavbu. No a taková hodně špatná nemoc, kdy si to přenes. Jeníček A. Na lišce. Ne, ten chlapeček. Větrník, slunečník A. Z medvídka půvá, takovej ten. No. Odmyný, kačerdena, tak ten kluk hlavní. Dlouhý vlasy. Hudební nástroj, pívká se na ní. No a když je začarovaná, tak je pohádka česká, Lucifer, Greta Vondráčka, taky pohádka, Ubrečá Neckář, takový železný muž. Bella, Edward, Jacob, upíři, ale jinak anglicky. Tačka, pak tam je taková ta blonďata, jsou modrý, Gargamel, Manka, Cipísek A.